OK, jdu si dolítat. K. Good. No, ten vítr, ten dává. Tak to se divím. To zvládne, ne? Myslím, že se mi tím uvaří, ale tak to nevadí. Wow. No tak. No tak mi chybí trošku vrtulky, no. No, dalo by se, vrtulka v prdeli, ale jak moc? To jo, teď tím, že jak je vařící, to jak se to dostane do té vrtulky a je to. Neba.